V Meziříčské galerii Sýpka si od 15. února můžete prohlédnout výstavu Nadané malířky Barbory Myslíkovjanové. Barbora pochází z nedalekého Frenštátu pod Radhoštěm, je vlastně absolventkou sklářské školy místní ve Valmezu. Vlastně chodila na užitou malbu přímo k Leškovi Vojáčkovi. Po střední škole pak odešla do Prahy na Akademii výtvarných umění, kde studovala v ateliérech Michaela Richtajna a Vladimíra Kokolí. Autorka, žijící už řadu let v Praze, vybrala pro návštěvníky kolekci 30 obrazů. Vybírala jsem věci od roku 2012 až po současnost. A chtěla jsem to sestavit tak, abych ukázala, že ty mé starší věci vlastně souvisí i s těmi novými, proto se to jmenuje Předtím. Souvisí to i s tím mým návratem. Jsem nadšená a bylo to pro mě vlastně důležité tady udělat výstavu. Je vlastně po 13 letech, protože co jsem odešla do Prahy studovat, tak jsem potom už ve Valmezu nebo ani na Moravě nevystavovala. Takže je to pro mě velká věc. Program hojně navštívené vernisáže doplnil předtočený příspěvek kurátora a historika umění Adama Hnojila. Její tvorba je opravdu velice originální a jedná se o vynikající figuralistku a koloristku. Na výstavě je možné zakoupit také autorčiny monografie. Barbora Myslíkovjanová vystavovala na desítkách samostatných i skupinových výstav. Jaké jsou malířčiny plány do budoucna? Čeká mě výstava v Pardubicích a potom se chystám na veletrh současného umění v Praze, protože tam loni vyhrála cenu, takže tam budu mít k tomu program vlastně, jakožto laureátka. Výstava Barbory Myslíkovjanové v galerii Sýpka ve Valašském Meziříčí potrvá do neděle 16. dubna.